Co jsi dělal? Tome! Kuk! Takhle to vypadá. Tamhle je tvůj malej štán, hele. Máme doma takový malej štán. Teď dám pozostavit, ano, já to natočím. Vždycky, dej. Máme doma takový malej štán. Jo. Ne. Ale to, potřebuješ mi tohle nic. A natočíme tamhle skvěle. Pár celý to takhle natočím zase.